Čau, já jsem Zuzka a vítejte u dnešních Fifth News. Co by to bylo za Fifth News, kdybychom nezačali rekordem a máme hned dva velký důvody k radosti. Ten první je, že tady máme nový národní rekord v 2x2 v průměru 2,02, který zandal Matěj Mužátko, což je náš fifth talent, a to je právě ten druhý důvod. A ten třetí je, že jsem právě do tří vět protlačila třikrát slovo fifth. Funny story k tomu. Matěj nějak neřešil, že by mohl propagovat nějakou nejnovější kostku. A tak si do soutěže vzal 9 let starou kostku. A dokázal tak, že rekordy se dají překonávat i bez nejnovějších modelů a že hlavní je skill a odhodlání. A hned v závěsu tu máme pro změnu nový světový rekord na 3x3 kostku s časem 4,69 v průměru z 5. Jiheng Ueng, což je klučina, který je autorem tohohle skvělého času. A schválně mu říkám klučina, protože mu je teprve 9 let. Jiheng podle videa vůbec nečekal, že se mu podaří takhle skvělý čas, což potvrzují i jeho reakce. No na to, že mu je teprve 9 let, tak si troufám říct, že tohle není jeho poslední rekord. Vyšel nám nový disk Havran od české firmy Wingman Discs, což je první český PDGA approved disk, a to už zní docela slušně, ne? První run šel do prodeje 2. března a hned se vyprodal a ne, že bych byla nějaká odbornice, ale kombinace pozitivních reakcí a toho, že Havran zmizel z pultu dřív, než řekneš Fifth News, značí to, že tady pravděpodobně máme úspěšný disk od českého výrobce, což vždycky potěší. Snad ho v příští várce budete moct objednat i u nás na e-shopu. Lotus Team má novýho membra a o co víc, je to holka. Yes! Jen tak dál. Rhea Smith má brutální flow skills, skvělou energii a hlavně extrémně talentovaná. Navíc se musíme pochlubit tímhle klípkem, který si rovnou natočil náš Franta během americký Kendama Open. No a když už jsme u Kendamy, tak stojí za to vzpomenout, že na začátku března představil Chrome nový shape koncept, Liquify. Je to docela zajímavý, na první pohled vás chytne blnkovitě zahnutý sort. A i když se to nemusí zdát, tak vyvážení je naprosto ideální. A hlavně díky tomuhle unikátnímu tvaru můžete dělat takzvaný gunslingy. Jakože můžete být pistolník, nebo tak něco. Asi. No, to je jedno. Jinak, jak už i já vím, jde o Too Good Shape a pásky z javoru a bílého dubu jen doplňují zajímavý vizuál.